Možná si říkáte, že co by se stalo, kdyby nože nebyly úplně vyvážené. Počkat. Existuje ještě jedna možnost. Úplně první věc, kterou uděláte předtím, než se pustíte do jakékoliv práce na sekačce, tak z bezpečnostních důvodů oddělejte... Bonjour, good morning, guten tag, aloha, kalimera, dobrý den. Vítejte u dalšího dílu vašeho oblíbeného Buildex magazínu, ve kterém vám já ukážu, jak si vy můžete zařimovat vaši zahradní sekačku. Jdeme na to. Většina lidí v dnešní době pořád sní o dokonalém anglickém trávníku. Teda alespoň typu, i když už moc dobře také víme to, že nechávat aspoň některé části trávníku neposekané má mnohé výhody. Jedním z příkladů je třeba podpora života přirozených živočichů, jako je prospěšný hmyz. Každopádně tohle není žádné ekoškolení o udržitelné zahradě. Dnes vám ukážu, jak se postarat o zahradní sekačku po konci sezóny, po posledním posekání a tedy před zimou. Úplně první věc, kterou uděláte předtím, než se pustíte do jakékoliv práce na sekačce, tak z bezpečnostních důvodů oddělejte kabel ze svíčky a dejte ho tak, aby se té svíčky nedotýkal. Na prvním místě seznamu úkolů je řádné očištění, na které můžete použít třeba škrabku ze dřeva nebo plastu. Mechanicky očistíme celý přístroj, včetně koše, od všech pozůstatků travin a jiné hmoty. Pokud si chcete pomoct proudem vody, pak doporučuji zůstat u klasické hadice a nepoužívat vapku. A v každém případě se vyhněte motoru, ať vám nezateče voda do zapalovací soustavy, benzínu, ložisek a kamkoliv jinam. Když se budete chtít k sekačce dostat ze spodu, pak určitě nejprve mrkněte do návodu, jak ten doporučuje váš konkrétní model naklopit, aby se vám třeba nevlil olej do vzduchového filtru, výfuku nebo motoru. Zřídka kdy je to doporučené překlopit na bok. Nejčastěji se to dělá tak, že ji zaklopíte dozadu na řídítka, která můžete třeba něčím zatížit, nebo vám může na chvíli někdo přidržet. Raději tohle video tedy pošlete i svým manželům, manželkám či jiným pomocníkům, ať všichni ví, jakou částí je potřeba přiložit ruku k dílu. Po omytí sekačku prohlédneme a když někde najdeme nějakou sedřenou barvu, tak místo přejdeme jemným brusným papírem, odmastíme a zatřeme základovou nebo antikorozní barvou a na ty místa, kde nátěr není, můžeme použít konzervační olej. Motor sekačky je taky potřeba opečovat a před zimou je ideální doba například na výměnu oleje, který pak následně musí být ve správné hladině. Takže olej můžete vypustit, ale vždycky ho musíte taky na zimu doplnit. Pokud máte ale přístroj bez vypouštěcího ventilu, jako je tomu u všech novějších modelů, pak vám určitě postačí odsávačka oleje. A pokud nevíte, jak to vypadá, tak si to zadejte do Google a hned budete vědět, co tím myslím. Dále je dobré mrknout se na zapalovací svíčky a vyčistit je. Nicméně, pokud už si ani nepamatujete, kdy jste je naposledy měnili, tak právě nastala vaše doba. Další pán na holení je potom vzduchový filtr, který vytáhneme a pokud ho nechceme vyloženě měnit, není tak špinavý, tak vytáhneme kompresor a normálně ji profoukneme. Pozdrav, Kuberte. Dneska nám přijel obzvláště dobrý benzín do sekačky. Všechno vylejt. Tomu nerozumím, Kuberte. Vždyť ho máš tak rád. Je zima a nepřišel stabilizátor do paliva. Takže všechno vylejt. Všechno. Všechno? Všechno. Všechno? Jo. Takže tak, dámy a pánové, benzín by přes zimu nikdy neměl v sekačce zůstat. Po posledním sekání se nechá sekačka běžet na volnoběh, než sama zhasne a tím se spotřebuje i zbytek benzínu. Tak si to zkuste nejlíp naplánovat tak, ať to není celý obsah nádrže. Proč to ale? No, protože by přes zimu benzín pozbyl zápalnosti a také by skondenzoval, zanesl by vám karburátor a způsobil potom problémy se startováním. Cestičkou okolo je ale použití stabilizátoru do paliva, který by s tímto pomohl. Stačí jen podle návodu přidat do benzínu a nechat motor chvíli běžet, aby se dostal do motoru a karburátoru. Počkat. Existuje ještě jedna možnost. Dolít benzín, až tam nezůstane ani trochu vzduchu, do kterého by mohl začít kondenzovat. To znamená po samotný vrch hrdla. Sami si zvolte, která z těch variant je pro vás nejlepší. Než sekačku uklidíme, tak nesmíme zapomenout na dvě věci. Za prvé,
dát like na tohle video a odběr na Buildex magazín tady dole, protože bez toho sekačku jen horko těžko zvládnete zazimovat. Za druhé je potřeba se ještě postarat o nože. Pravda je ale taková, že s tímto vám moc neporadí. Jednak se u různých modelů brousí nože různě, to znamená, že jednou se zbrušuje horní hrana, jednou potom ze spodu a jednak kromě nabroušení je nutné také tyto nože vycentrovat. Nejlepší rozhodnutí je tedy v tomto případě přenechat tuhle část specializované firmě. Někteří fajnšmekři, mistři své pomocnosti par excellence to ale doma dělají. V tom případě pak po nabroušení nasunete nůž na kulatinku nebo šroubovák a zkoumáte, zda se nesklání na jednu nebo druhou stranu. Pokud ano, je potřeba tu těžší stranu zase trošku olíznout bruskou nebo ji trošku zbrousit, ale zase, aby vám tam něco zůstalo, že jo? Možná si říkáte, že co by se stalo, kdyby nože nebyly úplně vyvážené. Jednoduchý. Během činnosti by se zvyšovaly vibrace v přístroji a ty by za A poměrně stěžovaly práci a za B by se rychleji opotřebovaly některé součástky v motoru. Takže ne, raději ne. Jakmile tohle všechno zmáknete, tak je sekačka připravená na uložení do suché místnosti, ať už je to garáž nebo zahradní domek a v nejlepším případě také zakrytí. V garáži se to ale vždycky dokáže nakopit přes příliš, takže já určitě doporučuji zahradní domek a na jeden takový parádní jsem vám nedávno udělal recenzi, kterou najdete tady. Ještě malá perlička na závěr. Žádné baterie nejsou úplně příznivci minusových teplot. Pokud teda máte startovací baterii na sekačce nebo máte aku, tak je vždycky přes zimu schovejte někde, kde nehrozí minusové teploty. Na jaře se vám potom odvděčí svoji bezproblémovou službou. Takže dámy a pánové, my už jsme na téhle sekačce prošli veškeré kroky, které jsou potřeba k tomu, aby se ta sekačka mohla zazimovat. Samozřejmě každý z nás si půjde takovou svou specifickou cestou, například majitel tady téhle sekačky ji nechtěl právě přetírat tou základovou barvou, ať by se to tam hodilo, takže my jsme to sice ze spodu obrousili, jenom jsme to našplíchali VDčkem ten buben, ale to bylo zatím všechno. Zároveň jsme jenom zkontrolovali, že je tam dostatek oleje, neměnili jsme ho, protože říkal, že se to měnilo nedávno, takže to by bylo zbytečné, to máme taky hotové. Každopádně stabilizátor jsme do benzínu přidali, nechali jsme jej chvíli běžet, takže teďka už má v karburátoru, v motoru všude benzín se stabilizátorem a takhle vydrží až do jara. My teďka půjdeme najít nějaké pěkné, suché místo, dokonce ji i překryjeme plachtou, aby tam se do ní nezanášel žádný prach nebo žádné listí a aby tam byla v bezpečí. A jakmile bude uložena, tak vydrží až do jara, kde potom navrátí naši snahu a naši péči a naši píly potom zase svojí dobrou službou. Každopádně, kdyby vás zajímalo nejenom to, jak se zazimuje sekačka, ale jak se zazimuje třeba zahradní nářadí, tak se podívejte tady na naše video. A pokud by vás zajímal kompletní průvodce zazimováním zahrady, tak v popisku tohoto videa najdete odkaz na článek na Buildexu, kde jsem vám celý postup, od který se týká všech částí zahrady, shrnul v takovém přehledném článku. A na další témata se podíváme zase v dalších videích. Do té doby vám děkuju moc krát za sledování. Ještě jednou vás poprosím o like, odběr a komentář, když vás bude něco zajímat, tak se nás doptejte nebo nám řekněte, jaké máte vy sami zkušenosti se zazimováním zahradní sekačky. Do příštího videa se na vás moc těším a zatím se mějte krásně. Ahoj!